Nazdarej, zdarek lidi, zdraví vás Strider a dneska jsem tu společně se Zubrem CZ z kanálu Nero Games. Takže já tady teda všechny Riderovy fanoušky. A společně si zahrajeme mapu Silent Hill The Hospital. Je to hororová mapa. A tady si přečteme pravidla, nebo spíš Zubr nám je přečte, viď? OK. Takže teda neničit žádné bloky. Můžeme ničit pouze item framey. Máme mít zapnuté soundy úplně nahlad, prostě zapnuté. Máme hrát na render distance dýny a máme mít úplně brightness snížený na moody. A máme hrát na hard. A potom nesmí nám prostě muzika přeřvávat soundy. A teda to by bylo asi k tomu. OK, tady ještě jsou nějaký blbosti. Jo, nějaký ty úplně. Tak jdeme dál, pojď. OK. Když tak vám dám do popisku ke stažení odkaz. OK, a když tak uvidíte to z obou pohledů, protože to natáčí Ryder i já teda. To vám dám taky do popisku. OK. Tak, teda vytvořil to nějaký zvede. Zvede. OK, takže jdeme to dál. To tady je dřevo. No. OK. To můžeme rozbít? Asi ne, nemáme nic zničit. OK, takže klik tu start a tady je zvede Eng kanál. OK. To je sport, ne? OK, takže teda jdeme dále. Super. Co to je? Nějaká velká postel. pro tři úplně osoby. Vše pro psa. Pojď, dáme sex. Tak jo, pojď. Tak. Můžeš mi víc to. Je tady něco? Nebo jsou tady něco, nějaký schovaný truhl nebo něco? Ne, asi ne. Že tady je truhla a to vypadá jako stará krabice, čum na to. Hej, tam něco je na tom, hej. Úplně nahoru, čum. Nějaký papír, nebo co to je? Aha, či já to otevřu. Je tady hospital notes, je tady poison a dřevo. Mm-hmm. Já teda podívám se na ten hospital, na ten deník. A teda tady je něco napsané, co jsme vlastně o nás něco, tak já to teda přečtu, jo? Mm-hmm. Takže teda pacient Richard Lourman, je na 28 let, prostě nemoc je stará ta paměti a halucinace, příjezd 14.8.1996 a odjezd 13.8.2096, třeba jsem tady na 100 let. Dobrý. A teda je tady potom to, tak, během noci se, počkej, zblbě. Pacient stále křičí slova jako Silent and Hill. Potom tady je napsané, že se pacient během noci potí. Takový potič. Oh, tady nějaký metrik znak. A tady je potom nějaké číslo našeho pacienta. A potom tady je doktorka Mrs. Victoria Flowers. A teda to bylo k tomu, asi k tomu počteníčku. Chceš se na to podívat? Oh, ne, nemusíš, dobrý. OK, tak teda ty za ten position. Pojď okay. Vzal, no. OK, jdeme dále. Takové hodiny. Lol, ani ne... A jo, to můžeme ničit, hej, myslím, ne? Hej, čum, tam je pek kanalizace. A jo. Ty krás. Ty máš ty hodiny? Jo, mám. Item frame. Pěkný. Okay, počkej, jdeme... ale ty ještě hodiny z toho měly vypadnout, ne? Ty jsou tamhle. Oni spadli tam. Akra. To nevadí. Pojďme dál. OK. To počkej tady. To otevřu asi ty dveře, ne? Jo. Aha, OK. Tady jo, to. Wow. Oh, tak. Room 201. Počkej, můžeme vzít to tlačítko? Tam bylo nic, že nemáme ničit. Jo. A tam zatím stanek byla černá vlna, jak ses mohl podívat. OK, já se kouknu soundy, mám zaple, OK, takže jdeme teda dále. Koukneme do těch pokojí, ty dveře opět takové starobylé, hej. Ale dobrý texture pack jako. Aha, takový epický, hej, ta se musí nějak dostat asi. Uhni s tou hlavou. Co bude? Oh, česta. Další book, oh, tady je jídlo. A weakness a instant heal, ok, tě mám nějaké jídlo. Ty mi to vzal. Tak ty máš tady taky instant heal. Já tu máš, že ti dám tohle, dám ti rybu. A rough beef, tak. Yeah. A mám weakness a pojďme tak, OK. Jsem tak. Super, super, super. OK. To jsou samý roomy úplně, taký pokojíčky. Prohledáme to, ty roomky. Jestli někde koukáš. A tam se potom asi musí dát někde páčka, jak najdeme, hej.
Protože tam je Škoda, to. že si nemůžem brát ty páčky, jako tam jich Aha, bylo, právě. tam byla páčka jedna. Kde teďka, kudy jsme šli? Čum na ten Either we alone here is gone now. Ten obraz, hej. Hej, tady se dá projít. Co? Lol. Oh, tady je dobrý. Páčka, hej, tady je páčka. Ty vole. Oh, dobrý. Kámo, usekej ho. Ty máš meč. Hej, tu je papír a pírka, vezmu tu páčku, jo? Mhm. Páčka 216, 216 pokoji. Jo. Ok, takže ty vole, jak zařvá. Ty vole, protože jsi nějaký dejchání. Já ta, ty krávo. To je. Já to slyšel taky. Co to je? Oh, jak na to šlapneš. Ježi, jo, tady, tady. Jdeme, okay. Taký vzdychání, ne? No, úplně se někdo užívá. Počkej, musíme najít 216 pokoj. Ty máš páčku, jo? Jo, 216, počkej, kde byl 216? Raider je možná tady, ne, tady ne, asi. Tam asi ne, že? To jsou ty malé pokoje. Jo, hej, to je ta páčka, kde jsme to viděli, ten pokoj. Jo, 216, tady pojď. Tam je, jak je ta, jo, co tam bylo? Tohle. Jo, počkej, tady jsme, jo, tohle z toho, aha, jsem nevěděl. Tam Bach, je. Oh, tam už nic tady. Tady mám já plank a ladies room. Tak máme kam srčit. Tam dole nemůžeme jít? Ne, tam je to, ten double boost. Škoda, no, tam nemůžeme jít, no. Okay, a tu páčku už si můžeme vzít, ale ne? Ne, to tam musí být asi. Nesmíme nic zničit, jenom pokládat. Dobrý, no. No to jo, počkej, prohledáme to ještě, počkej, ještě tady, jestli třeba něco není. Nahoru. A tady potřebujeme potom, hej, tady, to je ladies room. Aha, ty záchody, dívej, tady to hoď. Mhm. Ty vole. Tady na to. Já jsem koukal. Aha, hej, taková krev? A dobře, nic jsem nevzal. Ale jo, no právě jsem se koukal na tu krev. Hej, tady jsou dřevěné dveře, to jsou páni. Koukneme ještě tady, okej. Okay. Či já kouknu tady. Tady jsou záchody. Oh, ty, hej, ty záchody, vypadají epicky. Tady nic není. Je tam něco? Mhm. Hej, tady je tlačítko. Jdem yeah. tam, tady, jdem tam. Jo. Portlo nás to oba, nebo jenom tebe? Ok, portlo. Ty jsi portl zpátky, ne? Ne, portl, hej, nás, ne, jo, ne, jo, portl, aha. Jo. Aha, to portne oba, aha. Teď jsme tu. Jo, hej, čum na to, na té zdi. Co to je? Uči, kde jsi? Tady. Uči, ti nevidím. Ty jsi slepej, no, já tě vidím. Já tebe ne. Či, já tam reconnect. Já to reconnectnu do server. Tak. Ok, už jsem slyšel, jak se otevřel něco. Jo, tady. Ahoj. Je tam něco? Ne, já musím na velkou, jo, tak mi teďka nech, jo. Nekoukaj. Oh. Hej, já jsem tam propadl, aha, ne, to je ten vlastně ten crucible. Ok. To je tohle? Co, hej, to je pec, ne, nebo něco? Ne, není. Já nevím. Co to je? Je tam třeba nějaká česta, není, hej, jdem dále asi, ne? Aha. Čum, tady to se dá proskočit úplně, ale ještě to tady nejdřív asi projdem, ne? Já můžem, no. Ale jako řekl bych, že jsme jako byli, ne? Počkej. Ty už nebyl? No. A to je to. Takže tam, jako... Jsme byli tady, ne? Ne, kdyby jsme se jenom portli... Do jiné. Jo, to je... Ale... Teď tady nahoře byly cedulky. Tady je láva, hej. Hej, bacha, tam je ten, úplně, to jsou ostny, hej. No, nekecej. Ty krásu, pěkný, či čestá, vyčořená. No to je tamta, to... Hej, tady úplně růmka. Jo, to tady a fakt, hej, to nás úplně, to zmizelo, ty krásu, to je tajemné. To je kouzelný úplně. Hej, tam je láva, tam nespadne. Hej, tady jsou rotten flashy, tady jste... Ha! Co? Tady zasyčilo creep. Kde? Tady. Ah! Ty vole. Tam někdo je. Kdo? Nevím, ale je tam dýně. Čum, obě hlava tam je od někoho. Jo, dýně asi. A tam chci jít. Taky tam nemůžeme jít asi, to je jenom nějaká růmka od někoho. Tady je strašná tma. Jo, hej, to je tím, že hrajeme na Brightness Moody. Jdeme dále, hej. Jdem asi tam do toho, ne, jak jsme viděli, počkej, opatrně, ještě tady. Hej, tady jsme fakt už byli. To jako fakt nemůžeme brát ty páčky, jo, do prčic. To bylo? Taky stříhání nůžek. Ty krásu, tu někdo stříhá ovce.
Koukám tady, tady jsme fakt, ej, čum na to, taká posvátná něco, je tady čestá. Tady je Kaž? páčka a to si vezmi ty. Ty knížka, ne? Já vím. Ty vole, slyšel jsi to? Ty to křuplo úplně. Zabij ho! Jo, vlastně mám plenku, plent. Každá se podívá na tu knížku. Ok, tady je křup. Tady je něco. Další hodiny, hej. Počkej. Mám je, mám hodiny. Nebo mám něco, ho? Že po něm někdo jde. Vypadá to, že je vždy rychlejší. Je prostě nemůžu utéct. Ale já mám opravdu strach. Nechci jít spát, protože se chystá na lov v mojí mysli, nebo v mých snech. Aha, jo. Jdi ode mě pryč. Takový Freddy Mercury. Ale ne Kruger, aha. To jsem okay. Kouděl zpátky. Ok, takže jdeme dále. Já mám páčku asi k té, tam kde to pesy čelo. No, tak Room okay. 220. Jdeme. Tam jak byla ta dýně. Asi jo. Ale ty stříhání. Ty krám. Tam je holič asi, ty vole. No, úplně tam jako stříhá. Čili Room byl tady? Já nevím, kde to bylo, Room 220. Ne, tady je tak, tam to bylo. Ale tady, může tam být cedulka. Ne, tady to svítí. Jo, tady jsme byli, tak tady to bylo. Jo. Hej, ale tam to nepatří, tady nemůžeme jít, tam to nemůžeme jít. Tak kde to bylo, ty vogy? A nemám jít třeba tam dále, jestli ta pačka nepatří, jak jsme byli, to pojď. Jak jsme já přišli. Já jsem dojíst. Jo, ok, já jsem teď musel dojíst, no. Jo, pár, jestli to nepatří třeba někde tady, jak půjdeme teďka tu dma. Čum, pojď. Aha. Tady je Stone Hatchet, chceš to, nebo? Stone. Jo. Ok, jsou čorní. Čum tady, vidíš, Room 20, 220, ok, jdeme. Já beru všechno, já okay. Jsem čvorka. Ok. Či opatrně sebe bojím. Teďka to ještě, ty vole, tady úplně ulička tajemná. Ty kráso. Hej, opatrně, já sebe bojím. Já půjdu pomaličku. Daj si bacha, no. Musím dojít hlavně ještě. Ah! To bylo co? To... To prdele! Ah! Kamo! Tady byly dva, ty jsi zabil oba dva. Ne, já jsem zabil jenom jedno. To je plnka! Kámo! Utíkej! Utíkej! Tady něco je. Ber jídlo, ber to! Co to je, tohle? Inksak. Nemůžem spát, nemůžem. Hej, taková ukřižovaná postel. Gunpowder. Počkej, tam nemůžeme jít, okej. Takže se nemůže vyspat. Aha, já mám ty hodiny jedny, hej. Jo. Je tam byli ještě jedny, jak jsme byli. Mhm. Pojď opatrně. Hej, čum! Co? Tady je úplně to, hej, jak ty prostě víš co, ne? Ti křiž, takový ti prostě ďáblové úplně. Jo. To vidíš ale, hej. Ty kráso. To je luxus mapa. A co si poškrábat, dobrý. Jdem dále, hej. A nemyslel jsi, že jsem se škrábal někde dole, na nose. Dobré. Jo. Ty se bojím, tady nás něco vybavne. Já vím, hej. To by se sýčí zase. Hej, pojď nejdříve tady, tady jsou dveře. WC. Tam je páčka, ale... Hej, neklikej na to tlačítko ještě a půjdeme tam to projít, jo? To za sport ne někam. Pojď ještě... A tady, ty páčka, to nic nedělá, ne? To je umyvadlo. O, pěkný. Půjdeme ještě tady. To je něčí hlava. Ah! Ty kráso. Umři. Hej, tady úplně někoho spál, úplně Steve'a, chudák Steve. Ty vlasy ne. Takové háro. Ok, jdem dál. Ale už zase, tam nejde, že? A jo, jde. Lol. Jdeme. No, jdeme. Vec se tam ne, tak ještě tady. Tady, počkej, tady. Oba tady to něco vybavne. O, hej, to jsou ty, počkej, co to je? Tam někdo je, hej, čum na to. To je zombie, kámo. Počkej, já se mu chci koknout na ksicht. Ukaž, kámo. Hej, on je nějaký ten úplně. On je hodnej, on je necho. On je po mně, protože on šel po villagerovi, hej, asi. Jo, kde je villager? Za zdí. Aha. Tam by si jdu vždycky zatím. Čum, emergency to, tunel. Tak, a teďka musíme jít tam pro to tlačítko, hej. Pro jaký tlačítko? Tam přece bylo na vecku, bylo tlačítko, musíme kliknout. Tady, čum. Jo, vlastně. Ok, tady, tak já klikám, klikni. Ok, proto nás to.
Supportujeme mezi dimenzemi. Tady už tě taky, taky do jiných záchodů úplně někam jinam. úplně někam do Ruska. To je pěkný, no. Zase to tady syčí. Hej, tady čum. Zas. Kvatá úplně. Prohlédej to něco česta někde, prohlédej to. Je to pořád úplně syčí. Právě. Není. Ani tady se byl taky, jo. Jo. Ty vedeme. Jdeme. Ty, po mě furt ubývá hunger. Mě taky úplně. Hej, kejk, tady se můžeš nažrat. Jestli kejk teda. Ten string vypadá dobře, ty vole. Taková kulička úplně. Hej, kam máme jít teďka? Nevím, hele. Jestli to něco někde... Budeme muset hledat. Jestli tady je ten ten, hej. Právě. Ta šachta nebo co to? Hej, jo, asi my jsme museli jít asi dolů, hej, pojď zpátky. Protože to je vždycky jinakší přece, ne? Zkusme jít dolů. Jo. Jo. Oh, tady tma. Jo, hej, tyhle super hlavy. Jo, emergec. Hej, mám páčku. Mě zabil. On tě zabil? Jo. A kde jsi? Na záchodech, dobrý. Tak je, tak pojď za mnou. Jdeme k tomu. Ok, takže já jsem teda dole vzal páčku, to bude k tomu tunelu. A ještě dal bys mi prosím tě to dřevo, to základní, co jsi dostal, protože ty máš to, ty máš potom tu, to druhé. Jo. Jo, díku, to mi to opět dochází. Jo, se jenom spojím, abych to... Tak. Nebude nějak k něčemu to, ty pírka, je tam tady pírka, inca. Taky mám, já jsem tě hodil jeden, to no, nevím, hej. To bylo taky divný, jakože. Spider, možná něčemu potom jo, hej, anebo spíš, jestli to není z těch lidí třeba, víš jak. Když tam byly kosti, tak jdeme dále asi, ne? Mhm. Ok, já se nažeru pumpkin pie. A teďka nevím, jestli kde bylo, jestli nemusíme zpátky WCčkem. No, nevím. Myslím, že to bylo, jak jsme to, hej, jo, WC. Já běžím. No, mám i ty hodiny, takže to no. Už já klikám. Ok, jdeme. Ký WC. Aha, a kde to teďka bylo, ten tady. Máme rádi WC. Jdeme dále. Jdeme dále, do Bacha. První. A. Kámo, tady, Ty vole. Jdi do něj. Dobrý. Opatrně. A kdo mluví? Já jsem taky slyšel, jak někdo promluvil. Potichu. Pojď do hello. Need to be careful there, nebo něco. Jo, pomaličku. Já jsem to potom viděl, já jsem máme přesto přešel už. To je ten... My se zdá, že nemůžeme, víš to. Nevadí. Ale musíme, protože tady je tohle. Kuku. Kdo pak je doma? Vezmu se ty a vezmu tu páčku, jo? Zase přišlíte, já už mám dvě páčky. Teda jednou už jenom. To je všechno to, jsou to samý dokola. Aha jo, tak to jo, tak to jdeme. Kdo tam píše něco, že utíká taky, že se bojí, že umře, taky blbosti. Aha jo. Jo, tak to jo. Room 700, tak. Ty furt mluví tam. Já jsem teď slyšel, úplně taková ženská. Je to žebřík, jo. Ty vole! Co? Co to? Ty vole, takový obrněnej trochu, ne? Hm. Co jsem způsobil? Co tam děláš? Já jsem prošel nahoru žebříkem. Čekaj, já to musím dožrat. Ty, padlo ti z něho něco? Jenom šípy. Aha. Bludiště, Pomalečku. Jo, tady po pasti. Ty, ale musím chodit za sebou, jo? Protože tady je bludiště teďka. Turma. To nevadí, já se podívat nikudy. Ok, takže každý. Já tě pak najdu, neboj. Jo, turma ne. Ne? Takže blbě, jdeme turma. Ne, musíme chodit pomaličku. Já se bojím, já jsem pokakaný. Aha, jo, tak to jo. Tady ne. Hej, zase. Co? Já jsem ji zase slyšel. Tu holku? Jo, a hej, my jdeme teďka k ní. Turma, Raidre, turma. Nechci jít za ní. Hej, ona je na obrazu, já se bojím, já tam nechci jít. Ona tam je? Tam je na obrazu, úplně nějaká holka, já se tam bojím. Bacha. Ha!
Co? Do prdele! Co to je? Já jsem svetovanej! Já taky! Do prdele, nám dali fet! Sakra! Kámo, já nevidím! Co to bylo? Nevím. Já běžím někam do pusty. Já běžím za tebe. To je zvačenky. Jo! Dobrý. Já nemůžu běhat. Počkej, nemůžu si lehnout ani. Kámo, já se bojím. Já taky. Projdem tím obrazem. Nemůžem projít obraz. Nemůžem projít. Pojďme dál. Kámo, já se bojím. Dobrý. To je balí. Já čiši. He falls. Jeden se leku. Následuj mě. Tady je králík. Takovej zabil úplně někoho. Tady je zabijácký králík. To, oh. To nehrajte, ona zabije králík. Já. He's near. Já jsem nečekal, že někdy budu postranit z kostiček. Já taky ne. Máš nějakou páčku nebo něco? Jo, má, ne, nemám už. My jsme ji tam vlastně dali. Tady je tma, až mi z toho bolí hlava. Dobrý, tady je páč, tady je otevřeno. Počkej, tady ještě možná něco bude, Raidre. Jedu za tebou, dobrý. Dobrý, ne, není tam, tam jenom to. Tak. Ne, jsem protože víš, jak tady je tma, exit. Jo, jo, jo. Super. Jdeme. Jdeme, sprintovat nemůžeme. Oh! Co? There is no exit, tady není exit. Super, no. Jsme v pasti, ne? Co? Ty vole. To bylo. Oh. To byl konec? Jo. Ty vogy, tam byl králík! A zabijáckej! Viděl jsi ho? Jo, na tom obrazu! Ale teďka jsem viděl králíka! Já jsem viděl něco růžového trošku. No mě to, no tebe to asi rychle portlo, ale já ho viděl, kámo. Já viděl, mi to portlo. Takže už konec, jo, super. Jo. Oh, takže teda... No, děkujeme vám za shlídnutí tohle videa. Doufám, že vás to aspoň trošku pobavilo a líbilo se vám to. Pokud budete chtít další mapy se Zumbrem, tak klidně napište pod video. Tak vám ještě jednou děkujeme za shlídnutí a čus. Ok, čaute.